a na trati právě teď. Ty vydali jezdit loni. V té vrchní části pomáhá. Ale to velmi, velmi těsné. Fantasticky prodala to i červené brány. A vidím. To je jasné, si myslím. Je to tak? Petra Vlhová vítězí. 31 setinná skok před Nikolou Šifrinovou. Na Slovensku si myslí, že svět je už zase v pořádku. Po závodech ze Lgnu, kde zvítězila Šifrinová pro změnu. Já si myslím, že vůbec úspěch i Petry Vlhové.